Přivedl točil závodu a tady pozor, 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 ano, je to on. Jan Bělik je vítězem, ztratil čelo v posestě. Na druhém místě startovní číslo 1115, to je ten, který nám tady sliboval na startu 18. 19. minutu a tak nějak se do toho trefil. Skvělý, hned si vezmeme podklady a tady máme čtvrtého v cíli, už jsme o něm mluvili, závodník, který běhá téměř všechny najtrany, přesný jméno v tuto chvíli nevím, ale Rybka příjmení. Ale prosím tě, čelovka vůbec nesvítila někde, každopádně. Viděl jsi skvěle, no, možná už bychom měli mít druhou ženu v cíli. Tak co se tady všichni, pojďte, lehkej běh. První kousky na pohodu. Tak začneme trošku netradičně. Tak, snažte se dopadnout na ty příčka. Už se zapojíme a pojďte malinko to. Jej! Paráda. Pojďte zase chvilku běžet na místě. Teď se nám tam trochu motá ředitel, ale ten na úhle výborně je hezký, ale je to zbytečné, aby tam bylo. Takže 3, 2, 1, najtrán! Tak tohle bylo dobrý, tohle bylo i 130, perfektní. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, odstartováno! Výborně, dámy a pánové, užijte si dnešní den, tak jak jsme pro startovní číslo 204 a jeho čas 33:54. Tak 240, závodník z Japonska, řekl bych. Já mám pocit, že už jsme ho na ekranu viděli, ale to se dozvím až podle toho jména, ono se tak trochu pamatuje dobře.